Tak jo, čau lidi. Tak jsem to, sestříhala a teďka Saja dopráví to prostě... Nějaký náhodný příběh, který jsem si vymyslela pro vás, jo. A doporučuji na to koukat večer, jo. Řeknu to od začátku, jo. A prostě poslouchejte, vemte si popcorn, jo. Prostě jako na Netflixu. A dejte like na tohleto video. Jo, jako kdyby tady bylo aspoň 5-10 lajků, tak bychom byli spokojení. Ano, velmi. Aspoň 1 like. Ano. Tak jo, takže můžeme se... Tak jo, koukejte na to večer, jo, prostě teď jestli máte ráno, odpoledne. Ale jestli jste strašpital, tak bych doporučovala to aspoň se koukat na to odpoledne. Jo. U nás je ráno. Ale bylo v partu 1 bylo večer a teď je ráno. Ano. My jsme jakoby trošičku jako zapomněli. Jo, zapomněli jsme na part 2. Jo. Tak se takže hodláme vedle. Omlouváme se. Takže držte huby, sestry. A já jdu vyprávět strašidelný příběh. Byla jednou jedna holčička. Šla v noci na hřiště. Cože? Nic. Tak drž hubu. Takže byla jedna holčička. Šla v noci, kdy rodiče spali, šla na hřiště. A pak uslyšela výkřik. Maminčin křik, který se nedal poslouchat. Tak běžela domů a potkala tam vlka. Ale nebyl od krve. Tak šla dál a potkala muže. Vypadal to jako otec. Ale otec vedle mrtvé mámy spal. Nebyl to otec, byl to otcův klon. Klon, který měl červený oči, jedno vypíchnutý a šlo mu vidět do srdce. Takže měl rozhlídlý břicho. Samá krev úplně všude. Holčička utíkala a utíkala k babičce. Byla u babičky, ale děda tam nebyl. Babička řekla, že děda šel k mamince a tatínkovi domů. Holčičce to došlo. Dědeček je ten klon, protože nikde ho neviděla cestou mrtvýho. S babičkou šli přes les domů a viděla mrtvou tetu se strejdou. Byl tam dopis od dědečka. Bylo tam napsáno, že všechno smrt udělal dědeček. Byl tak naštvaný na holčičku, že musel celou rodinu zabít. Pak uškrtil jako duch babičku a byl konec. Stejně jako po holčičce. Wow. Já mám taky. Který jsem si vymyslela náhodou. Takže byl jednou jeden kluk s maminkou a ten kluk prostě byl noc. A prostě se koukal na zprávy, ano, chápu, je to divně, ale to je jedno. Se koukal na zprávy a tam bylo ve zprávách, že tam jsou 3 klauni venku a že se nemá chodit venku, dokud to nebude bezpečný. A vysvětlil první klaun. První klaun šel dovnitř do baráku, paneláku a zvonil nebo ťukal. A když někdo odpověděl, tak nedopadlo to moc dobře. Ale buďte sticha, jako
musíte mít zhasnutý všechno, jinak se vloupe do vašeho bytu. Tak, druhý klaun šel okolo paneláku a barácích a když někdo vyšel ven, tak taky nedopadlo dobře. A poslední klaun, ten neměl oči ani pusu, ale prostě stál na zemi. Nepřibližujte se k němu, jinak to dopadne hrozně. A už zabili 10 dětí a 20 dospělých. A potom najednou, jak to dořek, tak se vypla elektrika. A někdo zaťukal. On se vystrašil, kluk, a volal maminku potiše. Mami, kde seš? A ona řekla, tady v kuchyni. Takže on šel v kuchyni a vysvětlil jí všechno, co je na zprávách. Máma řekla, no ale zlato, já musím jít ještě nakoupit. A on, ne maminko, prosím nechoď. A ona řekla, musím. A potom se zapla zase elektrika. Máma šla a 5 hodin uběhlo. Nic. Máma nikde. Prostě nic. Potom byly zprávy další a tam vysvětlovali, že další klauni zabili jeho mámu. Jí popsali přesně jak jeho mámu a kluk začal brečet. Potom někdo zazvonil a kluk si myslel, že to byla jeho máma. A tak otevřel dveře a byl to klaun. A on řekl, neboj se, já tě zavedu k mámě a vím, kde je. Přidáš se k ní. A tak kluk šel s ním a potom, když vycházeli venku, máma, no tak jo, teď to bude jako trošičku drsný, takže prostě jsem vás varovala. Byly tam orgány vytrhnutý mámy, byla všude krev a klaun řekl, tak jo, teď se přidáš k ní. A dopadl stejně, jako kluk dopadl stejně jako máma. Potom ve zprávách bylo, že klauni zabili dalšího kluka. Klauni, všechny 3 klauni seděli na gauči